Já zdravím všechny, kdo se dívají na toto video. Zdravím tě, Dané, ahoj. Taky zdravím. Toto je velmi unikátní špionážní natáčení, protože my jsme uvnitř tajného místa, které teď lidi můžou vidět, ale nikdo neví, kde to je. Ha, to je dobře. No my jako ukazujeme fotky zevnitř, ale ne zvenku. Jo. A když se to někdo dozví, jako pak musíme zabít a tady za barákem a zahrávat těm ostatním. Já tam No to jsem už je viděl to vidět. nějaký hromady hlíny, takže už pár jako se No, pokusilo to ty, co se vytěsnit. to dozvěděli před tím, tak tady je na to dost místa. Jo. Prosím tě, ty strašlivé bedny za tebou, ať jdu rovnou k věci, co mají? Tam vidím jako povědomou žlutou barvu, ale ty tvary vypadají, jako kdyby jsi dával dohromady třeba kontejnery na prázdné lahve, nebo něco takového. No, ale je to spíš jako pramička. To jsou prostě, to jsou ty naše krásné plovoucí auta. To je prostě pramice s kolama. Luas 967 se to jmenuje. Luas 967. Jo, Lucký automobilný zavod, ukrajinský auto ze Sovětského svazu. To je takový opak Trabanta, toho znal úplně každý, tohle v životě nikdo neviděl. Opak Trabanta, no víš, já bych si pod slovem opak Trabanta představil třeba Rolls-Royce nebo něco. Mám Ne, jsou pocit, že tohle je opak popularitě. Trabanta směrem dolů, jakože to je ještě downgrade, jako. Jo, Trabanty proti tomu, jako kromě toho, že to je teda terénnější, tak to nemá jako žádnou výhodu proti Trabantům. Jakou to má? Pohodlnější to není, topení to nemá, dveře to nemá, střechu to nemá, takže... Ale jako co se týče té tý popularity, tak ten Trabant je jako globální fenomén, tak tohle je naprosto neznámá věc. Jakou to má maximální rychlost? To nevíme. Jako uvádí se kolem 70 až 80 km/h, ale takhle rychle jsme si s tím netroufli nikdy jet. A když tam pak někoho jako vezeš, tak jak je to otevřený, tak ty lidi často ti jako říkají, no a to jede pěkně. Říkáš, no jo, ale jedeme 30. Jo, ale ten pocit ty rychlosti, jak tam sedíš v té vaničce, tak je jako obrovský. Takže jako asi 70, no. Je to ještě pomalejší než Trabant samozřejmě, mimo jiný. Ano. Tam se sedí tři vedle sebe. No, tam sedí řidič, sedí malinko vepředu uprostřed a dva sedí takhle, jako máš je takhle víc vzadu. Je to vtipný, protože jako když jsem byl malý, tak jsem strašně nechával, proč auto nemá řidiče uprostřed, aby jako dobře viděl na obě strany. Tak to konečně někdo jako udělal tak, jak jsem si představoval auto, když bylo třeba 10, tak konečně to někdo pochopil a udělal to tak, jak se to mělo správně udělat. Řidič sedí uprostřed. Takže to je auto tvých dětských snů. Právě plavé, to je takový robur dobyvatel maličký, víš, jako jo, jako měl, tak a jen to nelítá, to jeho auto i lítalo, ale tohle jezdí a plavé a sedíš uprostřed. Ale roburem dobyvatelem si zahrál na moji jako citlivou strunu. To je fakt jako jedna z těch osudových knih. A vlastně beru, že jako to, že to plave, je dobré. To, že to je jednoduché, relativně znamená, že to asi půjde opravit. Ale to, že to je úplně odkryté, to, že to teda fakt nemá ani dveře, ani střechu, že to je jako kabriolet za všech jako povětrnostních podmínek, že to jede maximálně 70, kdy se to limitně blíží jako smrtícímu stavu, to už jako úplně jako dokonalou záležitost nevidím. Máš to tak, že si potřebuješ prostě v životě pořád dělat komplikace? Jo, asi jo, ale jako my na tom děláme stán. Jo, tak jako bude to mít stán na sobě. To jsme už jako vymysleli, ten bychom měli záhy dopravy. Doufáme, že na to napasujeme, protože problém je, to byla taková poloroční výroba, těch aut se vyrobilo snad jenom 9 000. Ale oni jsou různě daleko, ty věci. Jako jo, u normálních, třeba u toho Trabanta, tam to je 30 let, je všechno na stejném místě, tak tady je to kus od kusu jiný. Takže jako bude na tom stán nahoře, no, tak to není jako, že to nemá střechu, bude to mít stán, budeš furt stanovat. Ale jako jo, tak je to, my když jsme to vymýšleli, tak tam vlastně žádný hluboký plán nebyl, protože ta myšlenka přišla v roce 2012, když jsme utopili v Jižní Americe trabíky v Pacifiku. A Slava potom se. jsme jeli, jsme je teda vytáhli a nějak jsme řešili s Markem Slobodníkem nějaký auto, který by tenhle problém jako nemělo. No a vlastně jsme dospěli k tomu, že všechny plovoucí auta stojí strašně moc peněz. No a potom nějakým způsobem, já jsem vlastně o tom v životě neslyšel, nic nevěděl, jak se to jmenuje. Jsme se dobrali k tomu Luazu, který mi Marek popisoval, že to nikdy někde viděl. A já jsem si z toho popisu vybavil auto, pak jsem tu fotku ukázal, který jsme potkali v roce 2007, když jsme se vraceli vlastně z Uzbekistánu domů na Krymu, ještě tehdy naštěstí ukrajinským.
tak tam to stálo a to auto bylo tak jako absurdní, že to je jediný auto, který jsme si kdy, že jsme k němu postavili trabant a vyfotili jsme to spolu. Jiný, a to jsme nevěděli vůbec, co to je, jo. A vlastně o těch 5 let později jsme se tak jako s Markem usnesli, že to je dobrý nápad a v roce 2014, někdy v zimě, jsme tak na začátku roku, to byl nějaký leden, nor, jsme to auto první koupili, to je tohleto, na Ukrajině. Tehdy jsme mysleli, protože u nás třeba stálo 100 tisíc, my jsme říkali, jak na to vyzrajem, že tam je to jenom za 50. No, totální šrot to byl jako nejhorší kup ze všech těch aut, bylo tohleto. No ale potom vlastně současně chvilku potom, co jsme si toho Luaze dovedli, vlastně šel do kin film a do televize seriál a ten úspěch, který s tím byl spojený, byl tak jako obrovský, že to nám úplně vyrazilo dech. A celý ten nápad na to, teda, že pojedeme hned někam Luazem, jsme si nechali zajít, protože všichni říkali, co bude dalšího s trapantama. A my jsme naplánovali ještě ty další dvě cesty, co jsme udělali, z té Austrálie, potom z Asie, zase na sebe víceméně navazovali. No a teď jsme se k tomu jako vrátili, jo. Takže ta myšlenka nebyla jako postavená na tom, že jo, nevíme, co si počítal s trabantama, pojďme prostě vymyslet nějakou strašnou hovadinu. Ale vlastně to tak jako organicky vyplynulo a tak jsme se k tomu jako vrátili a je to teda strašná hovadina, jo. My jsme vlastně původně mysleli, že pojedeme v roce 2020 a to se kvůli covidu nezvládlo, ale vlastně ty přípravy jsou tak složitý a objevujeme nový a nový problémy. Mě bychom stejně neodjeli, jo. My jsme vlastně, když jsme se bavili před měsícem o tom, že to natočíme touhle dobou, že jo, na začátku dubna, tak si myslím, že to auto bude jako jedno víceméně jako ne pojistný, ale bude mít kolečka a tohle. A my prostě nacházíme furt jako další a další a další problémy, se kterými jsme nepočítali. Takže jako jde to pomalu, no. Hele, na začátku dubna, ono je 16. dubna, jo? Já ti no, já vím, no, časový je optimismus. Já jsem taky jako říkám, my, já nevím, věc, která máme od toho různý manuály, která je popsaná, že mají udělat za půl hodiny, tak prostě tím, jak je to starý, anebo kupuješ díly, které jsou z druhé výroby, tak trvá třeba 2 hodiny nebo 3 hodiny, jo. Tam jsou pod tím našroubovaný jaký válce, na které drží kola, to jenom to se, teoreticky to tam dáš a utáhneš 4 šrouby. A my jsme tady nad tím fakt strávili jako skoro celou noc, protože vždycky, když jsme utáhli 3, tak tam nešel ten 4. Že jo. A věci, které by vlastně měly jít rychle, a věřím tomu, že by to auto bylo jako nový, a člověk měl všechno nový, plus by teda měl někoho, kdo to zná, tak ho má složený vlastně strašně jako rychle, jo. Ale tady se furt objevuje něco, jo, nebo se utáhne jeden šroub a druhý šroub tam už nepasuje. Tak se zase povolí, utáhne se ten první, pak tam nepasuje ten druhý. Jo. Hele, jako při všem... Je to jako další boj, jo. Při vší úctě ke konstruktérům na Ukrajině a v Sovětském svazu nejsem si jist, jestli když to auto bylo nové, jestli se to dalo snadno opravovat. Hele, ale pojď to auto víc představit. Já jenom vím, co jsem zaznamenal z tvých občasných facebookových postů, že tady jako nosnou částí je ta bedna. Prostě jakoby cosi, co by měla být ta karoserie a na to se všechno váže, že to nemá jakoby drakon. No ne, to... Já tady vemu svoji velmi praktickou selfie tyčku. Já to ještě takhle. Jo, to auto ve skutečnosti, teď jsem se přirazil, má nosnou část jako jakýkoliv jiný offroad a má rám, jenomže u normálních aut je ten rám jako dole a na to se staví to auto. Ale tady se ten rám dává dovnitř do té vany a to auto se celý vlastně jako skládá zhora. Tam je strašně zajímavý, že ono má neplavoucího bráchu 969, což nás zachraňuje, protože těch je mnohem víc. A většina nebo značná část dílu je stejná, takže my na to kupujeme díly. A ten má ten rám vzhůru nohama pod tím autem, jo. Takže vlastně ta konstrukce je vlastně v podstatě klasická, současně je to jako něco, co jen tak něco nemá, jo. Je to mimochodem možná první SUVčko na světě, protože má trvalý pohon předních kol a připojuje se zadní. Což vlastně u klasických offroadů nikdy nebylo, tam je trvalý pohon zadní a připojuje se přední. A je to dobře možný, že to fakt bylo jako úplně první auto s touhletou koncepcí, kterou teďka má v podstatě, já nevím, jako mají to i 4 kolky, oktávky, všichni pohání předek a připojují zadek. Jinak těm konstruktérům to auto, a na to jako přicházíme dál a dál, je vlastně konstrukčně strašně jako západní. A je tam jako vidět, že ta mentalita ukrajinských konstruktérů je skutečně jiná než mentalita ruských konstruktérů. Jo? Tím, že my vlastně se teďka jako pohybujeme mezi různýma lidma, kteří dělají gazy a uazy, tak vlastně to auto je strašně sofistikovaný a je strašně vymyšlený, ale strašně trpí tou ruskou výrobou. Jo? To je prostě, jak kdyby Němci vymysleli auto a museli ho vyráběli.
Jo, a to je prostě tak špatná jako kombinace, ty věci jsou tak jako komplexní, ale vlastně už jsme se opravdu naučili, že pokud nám něco nedává smysl, tak je většinou chyba v tom, že jsme to nepochopili. Jo, že to není jako blbě vymyšlený, ale že my nevíme, jak se k tomu má jako, jak se k tomu máme jako postavit. Takže jo, převodovka, všechno je to vlastně strašně složitý, sofistikovaný. Jo, současně samozřejmě já vždycky říkám, že to auto jako vzniklo tak, že Sovětský svaz zadal úkol a do Moskvy bylo daleko a vodky bylo hodně, jo, protože jako my tady máme jediný, ale taky není úplně jako pohromadě, jo, ale tenhle jediný, my ho rozebíráme chudáka na díly, tenhle jediný Luas jako je celý, jo, a ta myšlenka, jenom nemá ten už ten vnitřek, a ta myšlenka je taková, že uprostřed sedí řidič a po stranách vlastně měli ležet jedny nosítka se střeleným a z druhý nosítka se střeleným. A byla to sanitka, která měla jako odvíz ty ubohý zranění do bezpečí. Jako to bezpečí těch zraněných bylo takový velmi sovětský, jo, protože vlastně jediná ochrana byla, že teď jsem zvedal takový kus plechu a tím se stal jako ten zastřelený neprůstřelným, ale jako nevíme, potom vlastně jsme nikdy nezjistili, jestli to auto někdy někdo jako používal. Jinak tady je jako další ještě věc, ale mimochodem zajímavá. To je zase další věc z východu, teď nevím, takhle se otečím. Jo, to je Honda ATC 200, protože jsme řešili, jakou motorku pro Marka, ale ona většina motorek neplave. Jo, a tohle je předchůdce čtyřkolek z 80. let. Mimochodem strašně vtipně, jak lidi říkají, to je takový moderní, tohleto auto, tohleto auto, tady ta příkolka je starší než EGU. Na tom je strašně vidět ten rozdíl mezi tím východem a západem, jo. Tohle je vlastně jako ten opravdu veterán, který splňuje všechny předpoklady pro veterána, rokem výroby všim, ale vlastně v našich podmínkách je to braný jako něco moderního, byť vlastně EGU je rok 86 třeba, jo. Ale tohle plave, když na tom není řidič, na těch balónech. A přestalo se to vyrábět, protože to bylo strašně nebezpečné, když se na tom zabilo strašně moc lidí, protože jak to nemá ve předu ty dvě kola, tak se to hrozně rádo převrhává. Do toho je to jako zákeřní v tom, že to zbuzuje takový hrozně falešný pocit bezpečí, jak to drží na těch dvou kolech vzadu, tak vlastně to člověka jakoby nutí nebo přesvědčuje k tomu, aby jako blbnul víc, než by blbnul na motorce. A fakt to má za sebou jako strašně moc mrtvých. A jede to teda fakt jako pěkně, no. Takže to oproti tomu Luazu. To má 200 kubíků pětirychlostní převodovku. Ale než jsme tady nechali Marka jako obět budovu, tak se tvářil. My jsme na tom každý jel a neměli jsme z toho jako dobrý pocit. A když přijel Marek, tak jsme si říkali, jak se bude tvářit hustě a taky se tvářil jako trochu zeleně. Jo. Takže ono to nemá vzhledu diferenciál, takže ty obě zadní kladou furt spolu. Takže je to vlastně furt ve smyku. Takže jako ale to je aspoň složený. Oni ty motorky obecně, to má tak málo komponentů, že když to má tři kola, tak je to furt strašně jednoduchý. Jo. No a tam potom, tady všude jsou potom takhle rozesetý kousky Luazu. My to máme v krabičkách a panicky. Hlavně rozebereme jako jedno auto, druhý auto a zjistíme, že jí. Jo. Máme jsou třeba prostě kapoty a každá je trochu jiná. Jo. To je, a člověk hrozně často řeší, že neví, jestli ta změna vlastně je konstrukční, že tam proběh nějaký vývoj. To byl problém i s Trabantama. Jo. Že prostě tam docházelo k různým jako vnitřním změnám. A když to člověk nevěděl, tak to vlastně nevěděl, že ty věci jsou jiný. Protože u těch Trabantů je to povědomí tak obrovský, že to jako není problém zjistit. Jo? V tomhle roce to vypadalo takhle, pak to vypadalo takhle. Tady neví nikdo nic. Jo? Jo? Jako myslíme si, nevíme to samozřejmě jistě, že ač těch aut u nás je několik, že to u nás nikdy nikdo takhle nerozebral. Jo? Jako takhle úplně jako do mrtě, že to je opravdu doslova do šrubku rozebraný. Tak ono asi i před tou cestou vám nezbývá nic jiného, než to auto fakt dokonale poznat, že jo? Protože vy ho budete opravovat, to se určitě přihodí xkrát. No, jasně, no. Tak musíte vědět. Ale musíme vědět, ale stejně nevíme, jo? Protože my třeba nevíme vůbec, jaký si díly, jo? S Trabíkama to bylo prostě tak, že jsme na začátku neměli skoro žádný díly a čím víc jsme to auto znali, tím víc jsme mu důvěřovali, jo? Takže se vozilo furt víc a víc dílů a tady fakt jako nemáme představu, pokud pominu, že se ty díly fakt nedají sehnat. Jo. To je další věc, která se strašně zkomplikovala s tou blbou válkou, že vlastně dostávat sem díly z východu je vlastně složitý až jako nemožný. A zatímco předtím to bylo vlastně poměrně snadný. Jo. A bylo to i levnější, než ty věci na toho Trabanta. Jo. Takže to je jako další, jako je to super, super věc, jsme si to vymysleli. Jo. Celý to perfektně vyšlo, aby to bylo co nejsložitější, co to mohlo být. Jako, no. Ale já si to zhrnu. Jo. Já to tady zase postavím zpátky, jo, když jsme tady udělali to tour, room tour, jak říká Aneška. No. Okay.
Tak, zase zakomponuju zpět na židličce. Tak. Hele, já si to zhrnu, jo, a ty mě když tak pak opravíš. Jedna věc, jako chlap ti závidím tu nádhernou dílnu a to, že tam máš rozložený vlastně hračky. To je krásný, jo. A když i vidím jako tvůj zápal, tak to je super, tak to se mě strašně líbí. Ale, teď si vezmu jako, že to jsou fakt jako, z kterých let konstrukčně je ta motorka a ten Luas? No, motorka je začátek 80. let a tohle je začátek 70. let. S tím, že se ta motorka vlastně paradoxně přestala vyrábět dřív než to ovoucí auto. Ta výroba skončila, já nevím, ono to mělo různý jako variace. Tohle to je, myslím, rok 84 a dělalo se třeba do roku 86. Tohle se dělalo jako snad do konce do roku 90. Podobně jako Trabant, jo, vlastně s pádem toho východního bloku se prostě tyhle ty relikty přestaly vyrábět. No. Takže, ale je to nějaký, jako začalo to vlastně v 70. letech, začali vyrábět. Jo. Maximální rychlost to má nějakých 70, možná smrtících 80 km za hodinu. Nejsou na to pořádně náhradní díly. Je to, dějiny se posunuly, že tím, jak teďka začala prostě válka, Rusko zaútočilo na Ukrajinu, tak prostě je strašně komplikovaná veškerá logistika s těmi zařízeními. Já se pomalu, jako i zdráhám tomu říkat auto, jo, ale dobře, s těmi auty se strašně zesložitila a teď mi řekni, kam s tím chcete jet. No do Ruska, no. No, je to, říkám, jako ne, nikdy, jako my, když jsme to chtěli, když jsme to vymysleli, tak jsme říkali, že to bude takový jako restart, protože u těch Trabantů už strašně jako víš, jo. Tohle třeba má pořád super vlastnost, že my teďka tady nemáme toho pojízdného, jo. Ale že mě furt v tom baví někoho svíst, jo. Když to, když někdo řekne, jestli bych ho povozil Trabantem, tak říkám, já vůbec prostě nechci to ani vidět, prostě, jo. Jo, jako prostě sežením si někoho jinýho, ale já fakt nechci, jo. A to je třeba pro mě jako veliká jako radost, jo. A neboj, to přejde, neboj, to přejde, to jo, přejde. Jo, rozhodně přejde, to přejde, ale zatím ne, jo. A vlastně to je na tom jako strašně hezký, ale současně to fakt se to zamotalo, jakože my nemít ty všechny předchozí zkušenosti, které máme za ty roky, tak bychom to, myslím, odpískali. Jo, ale jako vlastně díky tomu, že fakt už jsme se naučili hodně, tak taky my jsme, ta trasa původně byla velmi jednoduchá, jo. Ta původní myšlenka byla, že se pojede autem z Lotyšska do Moskvy. V Moskvě se vyfotíme na Rudém náměstí, naložíme auta do kontejneru nebo na nákladák, kde se původně chtěl dělat na vlak, ale zjistili jsme, že je to hrozně drahý. Transsibirskou magistrálou pojedeme my vlakem do Irkutska, ono to paralelně pojede prostě v kamion, protože je to levnější než vlakem. V Irkutsku to vyndáme, uděláme takový okruh mongolským a pojedeme do Magadanu. Tak to bylo vlastně jako velmi jednoduchý a tak jsme to i plánovali na ten začátek, aby to nebylo jako nevíme co, nevíme tohle. No, teď to vlastně celý udělali, jsme to celý otočili, aby jsme vlastně nejeli tím Ruskem, protože jakoby to pořád jako beru, že ta Sibiř není úplně Rusko, že to prostě je opravdu jako hodně jiný jako kus světa, ale nechce se mi žádným způsobem jako podporovat ruský Rusko. A to neřeším samozřejmě potenciální problémy, protože vlastně s ruskými policajtama byly problémy, co pamatuju. A teď se od nich nedá jako očekávat, že by to bylo lepší. Jo. Oni prostě měli tendenci lidi šikanovat, když se vlastně nic nedělo a teďka prostě v současné situaci uvíc, co by předváděli. Jo. Takže my jsme si ten plán ještě jako zlepšili, že vlastně teďka je plán, že pojedeme do Bulharska, přejedeme lodí do Gruzie, z Gruzie přejedeme po ose do Azerbajdžánu, z Azerbajdžánu lodí do Kazachstánu, přejedeme celý Kazachstán úplně až na východ a teprve tam se vlastně napojíme na ten původní plán. No a když jsem tenhle ten geniální, zjednodušený plán, který je sám o sobě jako strašně složitý, vymyslel, tak se ukázalo, že Azerbajdžán a Gruzie má zavřenou hranici, nebo respektive Azerbajdžán má zavřený hranice a už několik měsíců, já to každý měsíc, příští měsíc odemře. Jo. A já když jsem ten plán vlastně plánoval, tak jsem o tomhletom kaskádování nevěděl, takže já nevím, někdy v listopadu, v prosinci, jo, oni to odevřou za měsíc, tak jsem tomu věřil, no další termín na začátku května. Jo. A pokud tohle nevíde, tak vlastně, teď jsme to řešili s Markem cestou sem, že, který se zase hrká na tisí nesmyslní cestě z Indie, že vlastně potom je buď jedna možnost to vzít úplně spodem jako přes Turecko do Iránu, a nebo jako poloplán lodí do Gruzie, aby jsme si ušetřili aspoň kus té cesty, a pak dolů vlastně Arménii a do Iránu a zase nahoru. Jo, protože vlastně se Azerbajdžán tam jako překáží a nedá se dostat k tomu Kaspičku. Takže se to jako zamotává do dalších, jako do extrémní vzdálenosti vlastně.
která vůbec nebyla v plánu a s autem, který prostě fakt je rádo, když jede jako 70, tak ty dlouhý přejezdy nechceš, jo. Jo, ten Trabant vlastně paradoxně na ty dlouhý přejezdy nechceš, když jakmile se jako zvykneš na to, že 80 je v pohodě, tak vlastně jedeš úplně v klidu, jo. Ty kamiony okolo tebe většinou jedou podobnou rychlostí, takže ty seš v těch pravých pruzích seš jako standardně rychlej, v některých zemích seš i rychlej, jo, máš tam tu čtyřku a jedeš si, jo, ale tohle je prostě úplně někde jako jiné, jo. Takže jako, no, jako říkám, jako komplikuje se to, kde jenom může. A ty jsi použil slovní spojení Marek Slobodník je teďka na své nesmyslné cestě v Indii. Já si chci udělat jasno. Z úst Dana Přibáně slovní spojení nesmyslná cesta je výraz poklony nebo skutečně jeho cestu považuješ za nesmyslnou a to, co jsi teď představil, ne, ty, podle tebe má nějaký smysl? Ne, ta cesta je super, kromě jejího naprosto stupidního načasování. Jo. Jo, kdy vlastně Marek vymyslel, že v lednu odjede do Indie, ze který se nedá strašně špatně dostat s Enfieldama, to jsme řešili už tam, že vyjet na těch motorkách a s tímhle tou naprosto, jo, on s tou naprostou nejistotou, že se vůbec dostane ven, tam jako vyrazil a vlastně teďka, samozřejmě se to nepovedlo, jo, takže teďka stopujou přes Pákistán do Iránu a teďka včetně ze Saudské Arábie. A samozřejmě ten termín toho, kdy se jako Marek vrátí do Evropy, se posouvá, což je to, čeho jsem se bál už v lednu. Jo? Jinak ta jeho cesta je jako super, kdyby byla za rok, anebo před rokem. Jo? Ale prostě to je vlastně, to prostě to je Marek. No. Minule do té Afriky taky jeli, jako těsně předtím, když jsme odjížděli do té jízdy. No. A ještě fakt, abych si v tom udělal jasno, teď si teda definoval tu Markovou cestu a ta tvoje cesta, kterou jsi před chvilkou popisoval, ten šílený okruh přes celou zeměkouli nebo přes celý ten asijský kus té zeměkoule, ten není nesmyslný, jenom ať to mám jasno. Ne, že obě ty cesty jsou velmi smysluplné, jo, jedna i druhá, kdyby nebyly takhle namačkaný na sebe. A jo. Protože tohle plánujeme 3 roky, tak je tam ta Markova se tam nacpala, takže je nesmyslná ta jeho, ale jinak je to jako, jak já doufám, že to dá, jo, teď říkám, když jsme to zrovna řešili, když jsme jeli se, tak věřím tomu, že se snad jako, a on má vlastně ve svým posadě trochu kliku, že to jde tak pomalu do sestavování těch aut, že ani tady nemůžu jako stopovat u nastartovaného Luvazu a říkat, jako už jste tady měli být, jak to, že jste v Saudské Arábii, jo, tak když má auto bez kol, tak se vlastně tím nemusím za tolik jako stresovat. Jo. Prosím tě, tím pádem v současné době předpokládaný start? No je furt stejný, jako konec června, začátek července. Tady je jako problém, oproti těm jiným cestám a oproti třeba tomu, co teďka podniká Marek, že nás z druhé strany tlačí sibiřská zima. Mhm. A to není jako nic moc jako přátelskýho, jo? Takže my prostě máme problém, že pokud přepadneme z října do listopadu, tak se z minus 15 dostáváme na minus 30. Jo. A to už prostě jako nechcem. Jo. Takže tam je jako blbý, že tam je ze zdola vlastně jako velmi až životu nebezpečná jako deadline. A čím se to víc ze začátku zkracuje, tak se to na konci nedá prodlužovat. Kdyby se vlastně jel jako jiný kus světa, tak je to jedno, jo. Nebo v nejhorším případě člověka chytne období dešťů, což jako není příjemný, ale většinou ho to nezabije. Jo. Ale tady opravdu je to prostě na konci už jako hubusko, když prostě se jede na Oymyakon, že jo, tam jste byli, že jo, nejchladnější obývaný místo světa a tohle. A tam jako nechceš být jako v listopadu na tož v prosinci. Přesně tak, jako, ale to, že jsi řekl, že to je o život, to reálně bude o život, kdyby se to posunulo. Protože no, my, když jsme tam byli, tak my jsme se hýbali a tam ty žiješ jenom z tepla, který si vygeneruješ sám. Když to na tom autě vy budete sedět a ještě na vás bude fučet. To jako to fakt jako, to spojmenová no, jako reálně velmi nebezpečnou věc. Právě proto se to nesmí jako moc spozdit, no. A takže a se to jako ještě celý komplikuje a komplikuje. Říkám, když to jako nemá kola ty auta, tak to není až takový jako problém. No? Jako, nemůžu říkat prostě, klukům vy nás držujete, když se, jako, sami jsme se ještě neuměli jako pohnout dopředu. Co vás teďka brzdí? Co potřebujete udělat, abyste tomu dali kola? No, jenom to, co jsem říkal předtím. Jako jsou to spousty malinkatých problémů, který se jako objevujou. Jo? Ty jsme třeba zjistili, že na tom jednom autě prostě byla zavařená dírka, která tam má bej. To prostě někdy někdo udělal a teď se řeší, co s ní, kam ta dírka patří. Jo? A vlastně jsou to jsou fakt jako věci. My máme spoustu manuálů k tomu, kde jsou psaný i sovětský člověk o hodiny. A takže jak dlouho oni poradují, že ta operace má trvat.
a nám to trvá mnohem díl, jo, nebo my tam dáváme, teď tam řešíme dozadu držák na kanistry, který vlastně bude uchycený na místě, kde to auto mělo takový jako tažný zařízení, který nemůže nic tahat, protože není přidělaný na rám, já nevím, co zatím chtěli tahat, já. Jako polní kuchyni bez guláše, nebo nevím, jo, nesmělo to být těžký. No ale my jsme prostě, a ona byla, ten držák byl takový vypoulený, jo, a my jsme mysleli, aha, to je asi spáně, aby to bylo pevný. Pak jsme zjistili, že ne, že to je prostě zohybaný tím, že oni nad tím tahali evidentně polní kuchyni s gulášem, anebo jiný auto. Jo, takže vlastně na nalakovaném autě jsme najednou zjistili, že ta věc, o které jsme si mysleli, že takhle patří, tak, protože to bylo ohnutý symetricky, že je jako blbě a že se to musí srovnat. Takže my jsme strávili poměrně dlouho času mlácení kladivem, rovnání, pak jsme to museli obrousit a znova nalakovat. A, jo, a to je prostě, já nevím, třeba den práce. Jo, a to jsou furt to takové drobnosti. Teďka máme dneska v plánu tam vlastně dát, tady za nám, za mnou je ten rám do toho druhého auta. A to je jako teda další věc, jo. My jsme původně mysleli, že složíme jedno a potom druhý. A pak jsme říkali, že bude lepší to dělat jako riskovat jako úsek jednoho a to samý zopakovat na tom druhém. Jo, ale vlastně teď jsme se opravdu zdrželi na takových věcech, jo, nebo že ta kastle prostě někde je ohnutá, tam kde ohnutá být nemá a ono to teďka není poznat, jak jsou krásný žlutý čistý. Ale to bylo tak jako orezlý až ovolejovaný, že vlastně to nebylo jako vidět, jak to patří, už jsme to nevěděli, jo. My na spoustu věcí, vlastně jak to má být, jsme přišli až za pochodu a stejně furt jako koukáme do návodu, jo, teď ještě k tomu nejsou originální díly, takže u té druhé výroby často řešíme, jestli to blbě vyrobili, nebo jestli to blbě pochopili, jo, protože sestavovali jsme třeba těhlici řízení, to je prostě taková věcička, který se točí, ty předtím kvalit zatáčej. A v návodu je napsáno, vem si mosazný špalík a půl kilový kladivo, naťukej to tam. A to prostě nešlo, my jsme tam nemohli dostat dvoukilovým kladivem. Nakonec jsme to jako lisovali, ale prostě v tom návodu je to jinak, takže to zřejmě naše teorie je, že když to vyrobil ty nový válečky, tak je udělal velký. Jo? A teďka, takže to mělo být hned a vlastně nakonec je to dvoumužná práce, která zabere strašného času. No. Takže nás jako brzdí kraviny, to auto je vlastně strašně jednoduchý. Jo? Tam se vlastně teďka mají nasadit jako kola, natáhat elektřina, vlastně kdybych to jako někomu popsal, tak se na to mají dát jako nápravy, když se mají připojit brzda, tam se musí natáhat ty trubičky, dá se tam elektřina, takže se na to posadí jako přední okno, který už taky máme vyrobený, lepený, protože tam jsou ty klasický, co se rozbijou, jo. A to auto je hotový, jo. Říkám, to, co jsme se bavili před tím měsícem a půl, já jsem opravdu věřil tomu, že touhle dobou tohle auto, když už nebude jako nastartovatelný, tak už bude normálně stát na kolech a bude s tím jako normálně pohybovat. A to jsou zatím ještě jako opravdu měsíce až roky příprav, jo. To není, že se to řeší teďka vlastně to lakování, repase řízení a tohle. A stejně furt na něco jako přicházíme, jo. Třeba nás jako nenapadlo, že bychom se měli podívat, jak jsou udělaný světla vevnitř. A prostě jsme zjistili, že ty světla jak jsou prostě po zásahu kutilem a chybí nám tam poměrně důležitý díly. Prostě jsme zjistili, že tam vlastně původně ta parabola byla vodotěsná. A ta, která je vodotěsná, tu máme jenom jednu jedinou. Jo. A prostě je to furt a furt a furt a furt se prostě objevují takové věci. No. Ale ono je docela cené náhodou, že tady tímhle podle mě se připomíná i jako technologický aspekt těch tvých výprav. I s Trabantama. Jo, že mně přijde, že z těch filmů třeba ti to nepřišlo tak silný, nebylo tolik znát, jakoby engineering, jo, kolik jako fundované práce je v pozadí. Jako zlobí to, tak to opravím. To je prostě opravdu jako mraky, myšlení dopředu, plánování, to je prostě technologické. No, jenomže ono to tam taky nebude, protože vlastně nezvládáme to už jako točit. Jo. To by znamenalo mít tady každý ten kameramana, který to bude točit. A spousta lidí se potom vlastně ptá, spousta lidí vlastně naráží nevědomky na to, co říkáš, jo. Říkají nám, když byste ty Trabanty ale taky nechystali. A my říkáme, jestli jsme je chystali úplně stejně. Ty byly jako rozebraný do mrtě, prostě u babů a se vyráběly, takže jsou daný blatníky dělali, jak tam jsou ty kola na těch bocích třeba. To samozřejmě nedrží v tom plastikovém blatníku, jo. Tam je prostě udělaný rám, na který to celý visí. Vyráběly se ty zahrádky a tohle všechno a strávilo se na tom strašného času, když míneš těma luhazama, protože prostě byly k dispozici chvíli. Ale vlastně my to jsme, bylo by to zajímavé, ale my to nejsme schopni natáčet. Jako z té přípravy by vznikl normálně samostatný takovej ten jako Orange Country Chopper seriál úplně bez problémů. Jo. Ale znamenalo by tady prostě mít pořád kameramana a my jsme tu fakt jako v podstatě každý den. Takže a to, jako na to nemáme prachy, jo. A zase mít nějakého nešťastníka, který tady každý den okolo nás běhá a točí. A navíc znáš to, jo, ono to strašně jako zdržuje. Už takhle to jde jako pomalu. A ty bys vlastně u toho musel ještě myslet,
jako na toho kameramana. Jo. Ono zase na druhou stranu těch všech seriálů, kdo někdy něco sestavoval, tak vidí, jak jsou to jako fejky, jo. Kdy oni prostě mají před sebou nějaký obrovský úkol a ten se vyřeší střihem. Jo, kdy mají, já nevím, celou karoserii prostě opískovat, vykytovat a nalakovat. V jednom má prostě zrezlej kus, pak kolem toho chvilku chodí s flexou, lítají z toho jiskry, to pěkně vypadá, střih a má to jako nový, jo. A to, že mezi tím proběhlo x hodin, jako vlastně není vidět, jo. Ale pořád, jako to bohužel, tak jak bychom si to přáli, pokrytý nemáme, ale to, stejně by to muselo jít bokem. Jo, protože ten seriál samotný má to 12 dílů a těm přípravám je tam věnovaný jako jeden s odřenýma ušima. A na tomhle je vlastně takový práce, že jako zvažoval jsem to, ale prostě na druhou stranu jsem začal víc obdivovat ty lidi, co dělají tyhle ty vlastně různý YouTube kanály, kde se tomu věnují, protože to je strašný oprus. Jo, jako když prostě místa by si se řešil, jak máš, že máš tady závit a jestli máš závitník a jestli to tam nasadíš a jestli to nejde přes závit, tak ještě řešíš, jestli je to natočený, jestli si k tomu něco řekl. No. Je taky pravda, mě pravidelně nějaký Holanděn dělá takový renovace auta, dělá právě toho Luaza, vždycky mi to někdo pošle a ten tomu vůbec ty nápravy a to složitý nesundal, on to z toho nastříkal a měl nový auto. No. Říkal, tak to byla renovace. Jo. Ale dané člověče, já jsem si i říkal, že se budem bavit o tvé angažovanosti, což je takový jako žhavý téma, ale mně přijde, že ne, já to tím, jednak to tím nechci jako plácat dohromady, ale druhá věc, vším, jak jsi doteď mluvil a jak mluvíš a jak ukazuješ své emoce a co tě baví a v čem se jako seš zaťatej a v čem funguješ, to je vlastně odpověď na tohle všecko. Jo, že ty jsi to někde i psal jako odpověď těm lidem, když jsi říkal, nemůžete mě nadávat za to, že komentuju nějaký věci a říkat mě, ať se vrátím k trabantům, protože jenom proto, že jsem takovej, jaký jsem, tak jsem ty trabanty dotáhl tam, kam jsem je dotáhl a prostě aspektem té osobnosti je i to, že dohromady věcí kecám, hromada věcí mě rozčiluje a na hromadu věcí reaguju a potřebuju na ně říct svůj názor. A ty jsi to teďka uplynulých, já jen 40 minut, vlastně dokonale ukázal. Jo. Jo, to tak jako je, to spousta lidí, jako, ono je to i vtipný, jo. Oni třeba, jo, jak jsem to nadal tam těm nějakým celníkům, jo, takže já když se jako vztekám na někoho jiného, tak je to hezký, ale jak se začnu vztekat na ně, a já říkám, ale já mezi váma jako nevidím rozdíl, sorry, jako, jo, nebudu, jo, jako, jo, protože spousta lidí, a to je věc, která mě vlastně jako je občas jako i líto, jo, že spousta lidí, jo, ty si třeba dělal mejdlo na Hradě, čím si mohl prostě spoustu lidí naštvat a udělal si to. A spousta lidí to jako neudělá, jo, a spousta lidí mi jako radí, když ty lidi naštveš, nedělej to, a já říkám, ale jako já prostě jako fungovat nechci, já si jako nechci vybudovat nějakou jako fasádu, která říká postavu vlastně, která jako předstírá, že něco je a do ní se jako vejít. Já jsem prostě jako nějaký a to mě k tomu jako patří a samozřejmě, že tím, co dělám, současně můžu spoustu lidí natchnout a spoustu lidí jako nasrat a jako, ale je to pořád, to, co jsi říkal před chvílí, je to prostě úplně ta samá věc, jenom se týká různých oborů. Jo, ale to je přesně ono, já tě mám hrozně rád, mám strašně rád tvoji energii, někdy mě šíleně sereš některýma svýma názorama a to je v pořádku, lidi spolu nemusí souhlasit, jo, prostě někdy se mi strašně líbí, jak co jsi schopnej prostě trefit a jako obdivuju tuhle tu tvoji energii, tenhle ten tvůj tah nějakým směrem, který ti nedovolí povolit, jo, že ty jsi vichrem ve svých vlastních plachtách. Jo, to rozhodně, hej, tady mám montéry. Hele, hotovo. Já ti chci moc poděkovat a to, víš, co je moje hlavní přání na tu cestu. Já věřím, že do té doby tě ještě potkám i osobně, ale toto chci poslat i jako do světa a do éteru. Já ti hlavně hrozně přeju, abys, až budeš někde v blízkosti vlivu toho Ruska, nepotkal nějakýho oficíra, který právě nesouhlasí s tvými názory. To by bylo jediný, kde bych se o tebe doopravdy bál, protože jinak, co tě znám a co už jsem viděl, co jste dokázali s trabantama, tak věřím, že to všechno jako zvládneš a zvládnete celá ta parta. Takže vám držím palce, ať je to komplikovaný, ať to přežijete, ale ať tam fakt někoho nevytočíš příliš. Jo, už se mi to párkrát povedlo. Hele jo, dejte se tam krásně, všechny vás tam pozdravuju. Díky moc, ahoj, ahoj. Dar a sílu.
Fajn život, Fajn Zlín.